A já myslím, že s tímhle těmi slovy budou souhlasit i Oldřich Boček a Jiří Boček, kteří jsou pro změnu z Jižů, ze severních Čech. A do dalších budou takový zajímavý experiment, který tu nevyšel. Jsou to mistři třídy D9, čili Dieselu v loňském roce. Mm-hmm.
Vrátím se k tomu, co jsem chtěl říct. Když tohle auto vidíme na cílové rampě, tak si v podstatě můžeme vsadit, že v 99% je to auto vítězné. Dneska to platí opět na 100%. Oldřich a Jiří Bočkové, nejrychlejší posádka v té třídě D9, čili v kategorii turbodieslu. Vítejte v cíli. Malinká náplast za ty bolístky, které byly na minulých soutěžích. Určitě jsme v cíli, jsme rádi. Jak se jde s takovýmhle obrovským parníkem na vodě? Pohodě, auto je klidný. Ty vole, co pohoda. Jedna 9 TDI, vítězná posádka. Mezi turbodýzly.